Dámy a pánové, dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího dílu podcastu Tak se ukaž. Dnes tady máme výjimečného hosta, který úplně není ze světa realit a financí, ale Pavel trval na to, že ho musíme pozvat, tak bych ho poprosila, aby nám ho představil. Já mám velkou radost, že pozvání přijal můj dlouholetý kamarád André Reinders, což je jeden z nejlepších, troufnu si říct, možná nejlepší trenér MMA v České republice a možná v celé východní Evropě. Je to samozřejmě mistr světa v tajském boxu, mistr Evropy v MMA, mistr České republiky v MMA, ale především je to dneska hlavně vynikající trenér, který má už, myslím, jednoho svého svěřence v UFC, nejznámější lize MMA světa. Takže to je náš dnešní host. André, vítej. Tak jo, ahoj, zdravím, děkuji za pozvání. Tématem dnešního podcastu je proces realitního obchodu očima klienta, ale než se k němu vrhneme, tak vzhledem k tomu, že máš spoustu zaměření, tak mě by zajímalo, my tady máme takový jako rozstřel. V 30 vteřinách nám řekl, co je vlastně obsahem tvojí profesní práce. Obsahem mojí práce? Tak v současné době vlastně mám svůj tým, který vedu, jsem hlavním trenérem, manažerem zároveň, to znamená, že se rozvíjí ten svůj tým ve všech ohledech. Trénujeme od malých děcek, od 6letých kluků a vlastně holek až po profíky. Máme v současné době v Československu největší profesionální tým, nějakých 25 profíků, samozřejmě spoustu amatérů a jak jsem říkal, i třeba ty dětský zápasníky. Chodí k nám trénovat i spousta normálních lidí, jsme otevřený opravdu i pro úplný začátečníky. Konce i Pavel tady ke mně chodí trénovat dlouhý roky. A dlouhý roky začátečník, jo? No, taky to permanentní začátečník, se to vždycky vrhne. Trénuje 3krát týdně, pak zase se vrhne někam jinam. Pak ho půl roku zase nevidíš. Ne, ale on je nárušíkovnej, on kdyby jako, kdybys přestal dělat reality, tak já myslím, že už jsem na to docela starý, jako, kdybych se tam akorát někde rozpadnul, jo, ale jsem rád, že mě udržuješ pohromadě, jako, jo, aspoň tak, no. Hele, Andrej, chtěl jsem se tě zeptat, jasný, že děláš bojový sporty, jo, ale kde se to v tobě zrodilo, jako už ses narodil jako bitkař, že si už on maličko si chtěl s někým rvát, někde někoho trápit, nebo to nějak... No, tak to... Neposuzuj to podle sebe, to, že trápím tebe, já trápím všechny ostatní, ale... No já vím, ale... Teď bych si to začala brát osobně. Ne, to je nepříjemný tohleto, ale tak mě zajímalo, jestli se s tím jako narodil, nebo se to v tobě nějak vyvinulo, nebo... Čím se stalo, že k tomu bojování vlastně získal nějaký? Já vždycky říkám, že samozřejmě člověka ovlivňují taky ty lidi kolem něj a já jsem začínal, když jsem byl malej, každý dítě se vrhne nějakým synem k nějakému sportu nebo obvykle, mělo by to tak být aspoň. A začal teda s fotbalem, který mě moc nechyt, s tím jsem přestal poměrně brzo a pak mě to vlastně přes spolužáka, jehož táta byl trenérem karate, nasměroval ke karate a tak nějak postupem času jsem vlastně až tam, kde jsem teďka. A myslím si, že jakoby v každém z nás je nějaký jako svým způsobem bojovník, který bojuje v tom životě, někdo na trhu realit a někdo surově v té kleci a prostě já odmala jsem se profiloval těmi bojovými sporty a až jsem vlastně dospěl k tomu za mě vrcholu, co se týče bojových sportů a evoluce bojových sportů a to MMA, který vlastně míchá dohromady všechny ty účinné techniky z různých jiných bojových sportů a za mě to nejfunkčnější, nejúčinnější bojový umění na světě. A prával ses někdy takhle i na ulici, jakoby, nebo jsi vždycky jenom gym, jako ten profi sportovec od začátku? Nebo si prošel taky takovým tím divokým vývojem? Tak samozřejmě, jak jsem říkal, že každý dítě asi odmala sportovalo, tak si nemůžu říct, že každý kluk asi odmala se někdy občas popral, tak nebudu říkat, že já jsem byl výjimkou. A takže jo, nějaký samozřejmě rvačky jsem měl v mladém věku a ještě jsem se profiloval v mládí jako víc jako politicky doleva, takže jsem bojoval proti takovému veškerému zlu na světě a v té době jsem si to v té hlavě nastavil, to zlo vychází z té ultrapravice a neonacistický nedělal, jsem se rval hodně proti těmhletěm lidem, ale samozřejmě postupem času ten sport u mě převážil a vlastně ukázal vlastně tu výchovnou stránku trošku, jakože mě stáhnul tady z těch věcí a pozoruju to je na spoustě mladých kluků, který ke mně přijdou do gymu, často ke mně přijdou proto, aby třeba byly nějaký ty fyzické konfrontace jako lepší, ale vlastně postupem času zjistí, že to je něco, co vlastně dělat nechtějí a vrhnou se na dráhu sportovce, takže bývá to i dost častý u těch mladých kluků, že vlastně ten sport je na směre správným směrem a tak by to mělo být. Takže dokážete i převychovat nějaký takový ty pouliční rváče na profi sportovce? Tak občas si někoho převychováme, u tebe se to teda jako nepovedlo, ale... Tak já nebyl někdy pouliční rváč. Dělám legraci samozřejmě, ale já si obecně sport jako silou výchovou a jako třeba teďka jedna z věcí, které se hodně realizují, která mě baví, je právě výchova těch našich malých kluků, kde opravdu vychováváme od 6 let, máme kroužky pro mladý. A už třeba v 10letí kluci zápasej a mně to přijde naprosto úžasný a skvělý a nejenom pro nějaký fyzický rozvoj, ale i ten mentální. A určitě to není tak, jak si možná spousta lajků, který třeba na bojový sporty koukají trošku s respektem, že se pak budou rvát o to víc někde na ulici, ono to právě naopak. A naopak, co samozřejmě jsem v kontaktu s jejich rodiči a co škola, takhle člověk je taky musí trošku jako hlídat a mít pod kontrolou a že jsou většinou v té roli opačný, že spíš chrání ty kolem sebe, ty slabší a podobně. Takže za mě bojový sport je ten nejlepší výchovný prostředek. Prima. Já když se na vás takhle koukám a poslouchala jsem vás, když jsi tady přišel, tak vypadá, že jste docela dobří kamarádi. Kde jste se seznámili? Kde jsme se seznámili? Tohle to jsou následky dlouholetého boje v kleci, že lidi už potom trpí jakoby výpadkama paměti. Já to selektivní paměť, asi pamatuju jenom to, co chci. Tak... Jo, to má i můj manžel, no. Manžela taky, no. A s Pavlem vlastně přes společného kamaráda, už je to hodně let zpátky, to už si nepamatuju kolik, to možná Pavel teda nedostal tolik ran do hlavy, jako, ale si možná bude pamatovat líp. To 12 let. No. Přesně. No, přesně. A, takže v té době jsme se někde vlastně potkali na oslavě jednoho společného kamaráda. Bavili jsme se, Pavel chtěl zkusit bojové sporty, začali jsme spolu trénovat a postupem času se z nás stali přátelé. Je to tak. To je hezké. Je to přeskápla. Ale hele, dnešní téma je především na téma realitní biznis očima klienta. Jo, takže možná bychom se mohli teďka vrhnout na to, ale určitě se ještě k tématu MMA tady dneska dostaneme. Jaký máš ty zkušenosti s realitními kancelářemi jako klient? Tak. Samozřejmě v určitém věku člověk začne řešit taky ty standardní věci jako každý, to znamená, jak se uživí, sebe, rodinu a sami i kde bude bydlet. A první vlastně můj kontakt byl skrze to, že moji rodiče prodávali byt, takže to byl vlastně taky první kontakt. Postupem času já jsem řešil vlastní bydlení, takže samozřejmě koupě nějakého baráčku, potom koupě pozemku, takže nějaké zkušenosti samozřejmě mám. A byly pozitivní, nebo? Já si myslím, že je to vždycky o tom stejně. Můžete samozřejmě jako občas jako ušetřit na tom, že v úzovkách si některé věci uděláte sám, ale v důsledku neušetříte na svém čase a na další komplikací, které s tím souvisejí. Takže já vždycky jsem říkal, radši si jako zaplatím někoho, kdo mi pomůže v tom, abych realizoval něco, mám jakoby klid, že to všechno proběhne v pohodě v pořádku a myslím, že takhle to vlastně to je role té realitní kanceláře, aby zařídila ty věci, které člověk jako nemusí potom řešit sám, smlouvy a podobně a ten obchod, aby proběhl co nejhladčejc. Takže za mě ta zkušenost určitě pozitivní. V čem vnímáš ty největší přidanou hodnotu realitky, když se na to tak zamyslíš v rámci celého toho procesu? Jestli jsem to správně pochopila, tak to by prodávali dům nebo... Prodávali můj byt, vlastně můj mamince a pak jsme kupovali dům a kupovali pozemek. Okay. Takže jsem vlastně byl v obou rolích a jak už jsem říkal, je to za mě jako největší přínos je to zjednodušení celkově té práce, protože samozřejmě člověk v produktivním věku pracuje, stará se o děti, má prostě spoustu aktivit kolem, chce taky trošku nějaký čas, aby mu zbyl na koníčky a nechci prostě ten čas věnovat tomu, že budu studovat realitní právo a jak má být napsaná smlouva a tyhle ty věci. A radši sem, když to udělá někdo za mě. Takže stejně tak si myslím, jako Pavel, když bude chtít trénovat, tak by byla hloupost z jeho strany, kdyby šel do toho fitka a začal tam jako nahodile něco trénovat, radši si zaplatí to trenéra, který mu ukáže, jak to dělat správně. A tohle to je úplně stejný případ. To máš pravdu, já bych bez trenéra asi do toho fitka ani nedošel. Takže... To by vždycky říká můj Zdenda, no já ráno musím jít, mě tam čeká André, tak já prostě musím, jinak by sám nešel. No. A přesně, když se podíváš, tak jakoby nechceš nepřijít ráno. Třeba, že bys jako zapomněla. Nebo takhle. To se ti na ten další trénink bude chtít potom míň, jako to ti můžu slíbit. Rozumím. Strašně se nevypadá. Ale ty strašně vypadáš, ale jinak jsi strašně hodný člověk. To já zeptám se tě, když jsi ty nemovitosti prodával, jsi říkal, byt prodával, kupoval z dům, takzvaně draze prodal, levně skoupil? Levně prodal, draze koupil. Ne, myslím, že... Jestli jsi byl spokojený s tím nastavením té ceny, jestli opravdu ta realitní kancelář, myslíš, odvedla tu práci, jak měla? Já myslím, že tohle je vždycky o diskuzi a je to samozřejmě o tom, že člověk má nějakou představu, že samozřejmě prodává něco, koukne nějaké inzeráty a dělá se nějaký obrázek, ale který nemusí vždycky odpovídat realitě. Jo. Takže víš, že já kolikrát teď se tě třeba zeptám na nějaké informace, nějaké věci, protože samozřejmě máš k tomu jako nejblíž tomu realitnímu trhu a dokážeš mi říct, jo, tady sice někdo něco prodává jako za nějakou částku, ale taky už ten inzerát je tam půl roku a neprodal to. A pokud se v té tvojí oblasti, v nějaké kvalitě té tvý nemovitosti, kterou prodáváš nebo kterou jako naopak kupuješ, tak ti dá jako nějaký reálný, jako reálnou hodnotu tvojí nemovitosti. A potom samozřejmě můžete se dohodnout, ale prodáme to trošku dráž, třeba někdo jako ty peníze do toho dá, ale počkáš si díl. Jo, takže i o té komunikaci to asi je, že jsme si řekli, hele, dá se to prodat za tolik, reálně, jo, můžeme to dát za víc, ale můžeš jako díl čekat. A pak je to vždycky na tom vztahu, jak se domluvíme. Nebo aspoň tak to chápu já. Jo. OK, takže z tvých zkušeností bys zkrátka řekl, že kdyby nějaký tvůj známý třeba prodával nějakou nemovitost, tak bys řekl, určitě to tady prodej přes Pavla. Přesně. Najdi si nějaký dobrý realitáka, Pavla ne. Ale... Ne, tak samozřejmě jako mám zkušenost s tebou a jsi kamarád, takže tě znám, takže jsem vždycky oslovoval tebe a jako nikdy jsem nebyl zklamán, ale mluvím jako obecně, že přirozeně člověk asi jde za někým, komu důvěřuje, to je jasný, a myslím, že byť existuje asi spousta takových těch, jako že bez realitek a podobně, a myslím, v důsledku ty lidi jako spíš ukrádají sami sebe a když ne o peníze, tak minimálně o čas, takže. OK, super, díky. No, když jste kamarádi, taky přesto Pavel si tam určitě vzal nějakou provizi na tom obchodě. Zdala se ti adekvátní za tu práci, kterou tam odvedl? Je to jako ze všem, že prostě pokud něco chci, aby mi někdo ulehčil práci, tak za to samozřejmě přirozeně zaplatím. Jako vím, že když si koupím zájezd přes cestovku, že asi zaplatím trošku víc, ale mám tam vlastně nějaký servis, vím, že tam bude všechno zařízený a tak. Stejně jako Pavel, když půjde na ten trénink, zaplatí si trenéra, tak se do toho investuje, ale zase nemusí nikde zkoumat, jak by měl vypadat správný trénink. Má to trenéra, který už má ty zkušenosti, a to samé s tou realitkou, jako když prostě si chci ušetřit čas tím, že vím, že všechno bude v pořádku. A nebudu si klepat strachy, abych náhodou někde při nějakém přepisu něco nikde neopomenul, tak radši půjdu za tou realitkou a řeknu si o její služby. Samozřejmě vím, že za to něco zaplatím, ale zase mám ten klid, že to proběhne v pořádku. Super, děkuju. Jasně, takže klasicky jsi přesvědčený o tom, že je správná cesta najmout si odborníka v podstatě na cokoliv. A já můžu potvrdit, že jsem rád, že mám tebe jako třeba trenéra, protože vím, že bych to sám, akorát by mě bolely záda, blbě bych cvičil, ještě bych si ublížil. A ať bys tam nedošel. Za blbě bych tam nedošel, takže bych si asi neublížil, ale tím, že bych tam nedošel, tak bych se nespevnil a ublížil bych si třeba při tahání nákupu nebo něco takového, protože to... A to je stejně tak jako... Za doktorem taky půjdete, proto aby vám dal nějakou odbornou informaci a si říkají, že slepák odoperuje i vrátnej, ale asi jako za vrátným nepůjde, takže radši půjdeme za tím doktorem, takže to je jako ze všem, že jo, ty odborníci prostě mají nějakou funkci, každý prostě děláme nějakou práci, který jsme věnovali jako velkou část svého života, sbírali jsme informace, studovali jsme na to a každý prostě má něco, čemu ví, že rozumí a ty své služby poskytuje někomu. Vy poskytujete službu v něčem, co vy děláte, co umíte dobře. A ukládáš si peníze do nákupu nemovitostí? To znamená, jako nakoupil jsi třeba už víc nemovitostí? Investičně, pronajímáš. Moc peněz nezbylo, protože jsem hodně zaplatil na provizí. A je to tady. To jsem čekal. Takže nic nemáš. Takhle prodal byt, nic mu nezbylo. Ale jinak jsi super fajn. Ale jinak super. Ukousnul jsem mu totiž balkon na velký zuby. Chudák, takový sympatiák. Ne, si dělal sorry legraci, ale samozřejmě něco mám jakoby v těch nemovitostech. Sám teďka prostě řeším jako změnu bydlení, že nějaký barák mám koupený, máme koupený i pozemek, chceme stavět a už jenom to, že vlastně ten dům jsem kupoval před nějakým časem, tak za tu dobu jako vzrostl jako více než dvojnásobně na hodnotě a to mi jenom vlastně dokazuje, vlastně za tu dobu jako reálně jsem nejvíc peněz neviděl, teda tady těmi teďka dochází, když počítám, ale jako velkou část peněz jsem vlastně viděl jenom tím, že jsem tu nemovitost měl a je vzrostla na hodnotě a nemovitosti jako nikdy podle mě dolů jako nešli, nebo ne příliš určitě, protože je to něco, co je jako neomezený, jako v pozemku víc nepřiděláme a nebo baráku možná víc postavíme, ale víme, jak je teďka s energiemi a ze všem, takže myslím, že nemovitosti nikdy moc dolů nepůjdou a peníze vložené do těch nemovitostí vždycky určitě vám vydělají dlouhodobě, takže tak to vidím i já a pokud prostě já třeba ještě sám teda investuju bokem do nějakých investičních fondů a samozřejmě realitní fondy třeba jsou také jako jedna z věcí, do kterých se dá investovat, pokud člověk jako nemá jako 5 milionů, 10 milionů na to, aby investoval do nějaký nákupu, nějaký nemovitosti, takže v tomhle tom jako každý, kdo trošku přemýšlí o tom, jak funguje svět a věci, které potřebujeme všichni, protože všichni potřebujeme kde bydlet, tak jako ví asi, dokáže si odhadnout, jak ten vývoj asi bude. Jsi mi úplně krásně nahrál, protože my tady děláme podcast, který se zabývá jak realitama, tak financema. A ty si říkal, že přemýšlíš o budování svého finančního majetku prostřednictvím koupí nemovitostí, případně investování do nějakých nemovitostních fondů. Máš ještě nějaký další zdroj, kde vlastně dáváš své peníze, kde vlastně buduješ ten svůj finanční majetek? Tak... Jak jsem říkal, jako kvůli provizi mi to dluhopisy, bitcoin. Přesně, kolik máš bitcoinů? Ether. To úplně nevěřím na rovinu, jak třeba těm kryptoměnám, jako mě to přijde trošku jako ruleta, ale myslím, že dlouhodobě jako nějakých akciových fondů a mám to samozřejmě, těch portfolií mám třeba víc, něco mám pro svýho syna, mu odkládám, něco mám samozřejmě pro sebe, abych, až nebudu schopen dělat to, co dělám, abych se nějakým způsobem mohl udržet svůj životní úroveň. Takže těch investic máme jako víc a jsou jedna z těch investic jsou ty nemovitosti, ať už je to pozemek nebo ten dům a další jakoby části jsou nějaké ty investiční rezervy, které se vytvářím, takže těch možností určitě víc a každý, kdo má trošku rozum, tak jako by si asi peníze stranu dávat měl. A jednoduchý asi to všechno utratit, ale pak člověk asi spláče nad výdělkem v přístavu našeho důchodového systému, takže... To rozhodně, ano. Kolik měsíčně tak třeba si takhle odkládáš do těch investic? Jestli se to tak dá říct? Já mám jako vlastně 3 nějaké investiční fondy, jak jsem říkal, jeden pro malýho, 2 jakoby pro sebe. A zkusím nějak percentuálně, kolik to mám jako ze svých příjmů. Myslím nějaké jako 10% zhruba svých příjmů, jako si dávám do investic. To je super. To je skvělé. Já přiznám se, jako ani nevím, tohle to učíme naše klienty, takže bez vás. Já se přiznám, ani vlastně nevím, jako občas nějaký třeba investiční podcasty jsem poslouchal taky, protože člověk přesně takhle občas někde dojde k nějakým zajímavým informacím, ale vlastně ani nevím, jako kolik se jako doporučuje, jestli jako u mě to říkám, zhruba vychází. Je to spíš asi o tom, takhle, že člověk samozřejmě něco potřebuje na nějaký provoz, nějaký chod, na to, aby uživil tu domácnost takhle sebe, aby si občas někam zašel jako na jídlo, na dovolenou a tak, ale samozřejmě nějaký peníze, který může trošku postrádat, tak jako je lepší si dát asi do nějakých fondů, protože buď je utratím, ale pak ten život jako může být... Pak je to dobrodružství. No, přesně. Ne, a to je super, že jsi tady řekl, protože možná i spousta lidí si myslí, že bojovníci mají občas vymlácený mozek, jakoby, jak se bouchají do hlavy. A nejenom, že je to pravda, ale to znamená, že v tom mozku i něco zbylo. A že i bojovníci můžou být inteligentně chytrý lidi, kteří prostě myslí na tyhle ty věci a věnují se i své budoucnosti a to je super. A možná je to i návod pro ostatní bojovníky, některý a další profese, že je fajn fajn myslet na tu budoucnost a nežít jenom teď a tady, aby, jak jsi řekl, neplakali nad vítězem. Nespláčeli? Dneska se nějak sekáme. Nespláčeli? Nebo jak jsi to říkal? Neplakali nad vítězem. Ano, kdyby si měl někoho ve svém okolí, kdo potřebuje postavit portfolia, tak určitě dej vědět, budeme rádi. Jo, Pavel, když tak se mi zeptej, já ti poradím. Jo, když tak Aška to zařídí. V tomhle já prostě nemám. Tak, no já bych přesně tak přešel na naši... Já trošku strach, jako se strašně vdoblovili, jdeme na to. Jdeme na to, v klidu, seď, nemusíš se ničeho bát. Tak ty by se už dávno neměl ničeho bát, nicméně máme tady takovou rubriku, jmenuje se Bulva. Já už jsem nějakých 8 let ženatý, už se nebojím ničeho. Máme tady rubriku Bulvár. Na to musíš být zvyklý. Tak se v klidu napij, jo, ať ti nevyschne v krku. Věřím. Máme tady takovou obligátní otázku, na kterou se tě už asi ptalo tisíce lidí. Jak se ti trénuje takový Karlos Vémola, který je asi jeden z nejznámějších bojovníků v Čechách, nebo respektive se mu nejvíc podařilo zprofanovat ten sport MMA díky jeho promu. Zprofanovat, ne? No. To je tak jako dehonestující. Dobře, tak se mu to povedlo nejspropagovat. Asi není největší fanoušek, no? Ne, to jsem neřekl. Já viděl jsem Pavlově MMA. Ne, ale samozřejmě zpropagovat, zpromovat, tohle to zvládl Karlos asi jakoby jednoznačně nejvíc. Ale to víme, to tady ví úplně každý. Jo? Já si myslím, že v republice není nikdo, kdo by ho neznal. Ale mě by zajímalo, jaké je doopravdy a jak se ti takovej člověk trénuje. Samozřejmě každý na této úrovni, když člověk už je jakoby známý, tak každý má trošku takovou image, kterou si tvoří, ať už je vědomě nebo nevědomě. A Karlos je hodně kontroverzní osoba díky svému osobnímu životu. A on samozřejmě přispěl k růstu MMA u nás jako vlastně asi nejvíc, protože opravdu díky němu každá babička, ta účetní u nás ve firmě, 65letá paní prostě ví, co je MMA, ví, kdo je Karlos Vémola. Takže v tomhletom přispěl tomu našemu sportu ohromně. Co se týče jako reálně, jak ten člověk vlastně funguje, tak já neznám snad většího profíka, než je on. On opravdu v tom sportu je tak vlastně tak známý a tak dobrý, díky tomu, že prostě tomu sportu věnuje od probuzení až do usnutí každou minutu, přemýšlí o tom, jak být lepším bojovníkem a dělá pro to maximum. A on, jakmile on dřív trénoval v Londýně, v London Shoot Fighters, vlastně za covidu se přestěhoval zpátky jako do Čech, utvořil tady rodinu a díky tomu vlastně trénuje už jakoby dlouhý roky v Čechách a vybral se jako mě, abych mu pomáhal s přípravou, s tréninkama a jako svěřenec je v tomhletom ohledu, že on jakmile má někomu respekt, tak naprosto automaticky plní to, co mu ten člověk jakoby řekne. On prostě důvěřuje, že to, co dělám, že dělám dobře a když mu řeknu, hele, udělej si doma prostě kondiční trénink takhle, tak on jenom, že to udělám, mi to ještě pošle na videu bez nějakého, abych k tomu jako o to žádal. A udělá to naprosto automaticky. A s takovýma lidma samozřejmě spolupracuje jako skvěle, protože někým neustále se dohadovat a dělají to a proč to mám dělat takhle, to jako dlouhodobě úplně nejde. Ten člověk tomu procesu musí věřit, aby to dopadlo dobře, aby to fungovalo. Tak je vidět, že poslední zápas byl vítězný, takže to asi funguje dobře. Samozřejmě je to pořád jakoby sport, jako to znamená, jsou tam dva lidi, jeden musí prohrát, jeden musí vyhrát, ale dlouhodobě za Karlos je jeden z nejlepších jakoby u nás 100%. Takže. Aha, super. Co považuješ za největší úspěch ve své profesní kariéře? Že jsem se to ještě nezbláznil. Ne, tak samozřejmě to jde ruku v ruce, jakože když děláte něco, ať už vy vaši práci nebo já, tak samozřejmě tu práci není to práce od 8 do 4. Člověk opravdu tu práci jako žije a na jednu stranu to přináší to pozitivum v tom, že tu práci dělá dobře nebo snaží se dělat co nejlíp. Ale na druhou stranu samozřejmě občas to může mít i ty negativa, že toho je moc. Takže to, že jsem se to nezbláznil, jako jedno to je jeden z těch jako věcí a to, že dělám to, co mě vlastně baví. Jo? Ale člověk si tam musí ten čas jako tak nějak vyhradit i pro sebe, jak vlastně říkali Baťa, a řídil se tím a nutil k tomu i své zaměstnance, aby prostě věnovali 8 hodin denně spánku, 8 hodin denně práci, 8 hodin sami sobě. A tak by to mělo být, protože člověka samozřejmě potom té práci dá mnohem víc. Má tam větší nasazení a samozřejmě i v tom volném čase a určitě to není o tom, že bych pracoval jenom 8 hodin, těch hodin je mnohem víc a myslím, že u vás to bude hodně podobně, ale jakmile člověk dělá to, co ho baví, tak samozřejmě ten celkový výsledek je lepší. Dobře, a nějaký konkrétní úspěch, který si ceníš ve své třeba kariéře jako bojovníka a potom jako trenéra? Tak samozřejmě v tom našem sportu je to všechno takový, že každý zápas, který vás čeká, ten nejdůležitější. Pokud bych zpětně měl samozřejmě shrnout nějakou kariéru, tak jsem samozřejmě rád za všechny tituly, kterých jsem dosáhl. A jsem rád, že jsem tím sportem prošel, tak jako, že mi, myslím, dali v tom osobním životě hodně, že mi vlastně dal základ to, abych budoval ten svůj jako postzápasový jako život, že jsem vybudoval u nás jeden z nejúspěšnějších tým. A jak dělal si otázka? No, ještě si mi pořád neodpověděl, ale si bych neřekl, jak jsi ukecanej. Ne, ptal jsem se jasně, nějaký konkrétní, konkrétní věc, kterou bys vypíchnul jakoby ze svý sportovní kariéry, týmový úspěch nějaký? Já jako nechci tady mluvit o tom, že tady ten titul jako je můj největší úspěch, nebo takhle. Třeba teďka si vyhrál, je to asi 14 dní zpátky, titul vlastně v BJJ mistr Evropy. To byl takový můj osobní jako vlastně hec, jo. Jsem potřeboval trošku sám sebe namotivovat k tomu, abych trošku víc dal tomu tréninku, protože já trénuju furt, každý den jako mám nějaký trénink, ale samozřejmě ta intenzita, už jsem si tak jako říkal, jako potřeboval bych trošku jako víc do toho šlápnout, namotivovat se trošku víc, tak jsem si tak jako našel nějaký jako turnaj, říkám, mistrovství Evropy, v Římě, to zní dobře, tak se na to pojďme připravit, nikomu jsem to neřekl a povedlo se. Užil jsem si tu přípravu a to, takže to si samozřejmě taky vážím, ale říkám celkově asi to, že žiju život, který mě baví, který mě naplňuje, dělám práci, která mě baví, obklupuju se lidma, který mě prostě baví, který mě něčím obohacují. I ty, Pavle. No, děkuji. To bylo dobrý splnutí. Dostaneš koláček potom. Děkuji. Markovej, prosím. Nemáme. Nemáte, nemáme. Upečeme. Ne, nemáme, máme tvarhové. To druhý jsou povidla. Takže to je asi jako největší úspěch. Super. Chci se něco zeptat, Aši? Ty tady máš otázku, kam pro festě míříš. Dobře, tak už musíme skončit. Tak se jí na ní zeptám. Už se večer dopal čas, veškerý už končíme. André, řekni nám, kam ještě profesně míříš? Co je tvoje opravdu meta, který by si chtěl jako trenér MMA dosáhnout? Protože nepředpokládám, že jako bojovník, ale jako trenér už. Bojuji už jenom sám za sebou a svým životem, ale jako trenér samozřejmě chci ten svůj tým posunout co nejdál. To znamená, abych měl co nejvíc úspěšných bojovníků v těch největších světových organizacích, abych vychovával novou generaci bojovníků a abych třeba i ty děcka, který třeba bojovat nebudou, aby prostě jsem jim pomohl tím, že z nich udělám třeba lepší lidi a že budou spokojenější ve svém životě, takže celkově posouvat to, co dělám, jako na vyšší úroveň. Které organizace považují za ty nejlepší? Tak samozřejmě v tom našem sportu je to UFC, aktuálně tam mám jednu bojovnici. Samozřejmě bych byl rád, kdybych tam dostal víc těch bojovníků, případně aby sáhli po těch titulových příčkách a pásek, ale zase to o tom, že ne každý třeba má tenhle ten cíl, někomu stačí, aby zápasil v evropských organizacích, ať už je to Octagon, což je vlastně československá organizace, ale za mě jako už teďka jedna z nejlepší evropská organizace. Takže to nutně nemusí, že všichni chtějí jako do toho UFC a je to dost často o tom, že každý ten cíl má někde jinde, nějak jinak, někdo zápasí vlastně jenom proto, že ho to baví, že to je nějaký jeho hobby, že mu to dává nějaký naplnění v životě. Takže vlastně pomáhám těm lidem, těm klukům, holkám, aby dosahovali svých cílů a pak už záleží kolikrát jako na nich, aby v tom byli úspěšní. Super, dík. Jak je náročná příprava jednoho bojovníka nebo bojovnice na zápas a kolik to třeba stojí? No tak jako, ale mi to není, ten sport furt náš je takový, že byť díky té rostoucí popularitě, ten objem peněz v tom sportu celkově se zvýšil, tak stále je to o tom, že já mám v týmu třeba 25 profíků, ale reálně lidí, kteří se opravdu tím sportem živí, to znamená, jsou opravdu taky ty profíci, tak je třeba 5, zbytek stále je odkázán na to, že nějakým způsobem buď pracuje, vydělává si, buď soukromkama, nebo tím, že někoho hlídají. A jsou samozřejmě odkázaný často jako na pomoc nějakých partnerů, takže je to v tomhle tom je trošku těžký, že pro ty kluky jako sehnat ty finance není úplně jako to nejjednodušší, takže. No a teď se domluví, s jakým, hele, připravím tě na nějaký zápas, tak jaký balík peněz máme připravený? Nejde to říct asi úplně takhle, tam je to spíš o tom životě, že pokud člověk jakoby, chce být v tom sportu úspěšný, musí trénovat dvoufázově, 2x denně, to znamená, už mu vlastně jako nezbývá energie na to, aby dělal nějaké aktivity kolem, rozvíjel nějaké vlastní podnikání, je vlastně nemožný chodit do nějaké regulární práce. To znamená, primárně to o nějakých osobních výdajích, o tom, co oni potřebují na život, na živobytí, pak jsou nějaké investice do trenérů, do nějakých přípravných kempů zahraničí a podobně. A když to jako schrnu, tak může někomu na tu přípravu stačit 50 000 měsíčně, ale v zásadě jako bude žít hodně skromným životem. A samozřejmě víc, jako určitě jako bude líp, může si dovolit vysestovat nějaký zahraniční kempy, aby byl zase úspěšnější v tom sportu, protože je potřeba i to, aby trénovali někde jinde s někým jiným. Takže od 50 do nějakých třeba 150 000 měsíčně určitě jako ta příprava stojí s tím, že za ten rok ten bojovník má 2, 3, možná i 4 zápasy, což není zase tak tolik. A vlastně z těch 4 zápasů jako ten balík peněz vlastně většinou není schopný získat. Takže potom to řešíte nějakými sponzorskými dary a tak dále. Jak je těžké vůbec sehnat sponzory pro ten tým, pro ty jednotlivý fightery, protože když tam máš lidi, kteří jsou fakt profíci, chtějí se věnovat jenom tomu, tak to prostě stojí balík, jako, co si budeme povídat. Je to jednodušší, než to bývalo určitě, protože díky tomu ten sport je opravdu dneska jeden z nejviditelnějších sportů u nás a když se bavíme jako s novináři nebo s různými marketéry a podobně, tak opravdu ta sledovanost našeho sportu je na úrovni fotbalu, hokeje a podobně. To znamená, pro ty firmy už je reálně má nějakou hodnotu tu, že ty bojovníky nebo ty kluby jako sponzorují, protože opravdu ta viditelnost tam reálně je, takže to je jednodušší. Samozřejmě stále se ještě pereme s tím, že jsou lidi, kteří trošku koukají skrz prsty na bojové sporty, že je to jako příliš násilný a podobně a nechápou úplně jakoby tu podstatu, tu sportovní podstatu toho sportu, takže to nám trošku v některých věcech ještě brání, takže nejčastěji to je samozřejmě o tom, že jsou lidi, kteří ten sport sledují, kteří ho mají rádi, kterým se líbí a kteří s ním chtějí být nějakým způsobem spojeni a chtějí, aby třeba ta jejich značka byla vidět prostřednictvím právě buď nějakých konkrétních bojovníků nebo konkrétních klubů nebo na nějakých konkrétních turnajích. Takže tímhletím způsobem jsou to většinou lidi, kteří jsou i třeba v našem okolí, který třeba jako Pavel trénuje. Sám ten sport zná ty lidi, zná ty bojovníky, zná ty kluky a holky, takže o to spíš jako je ochotný nějak pomoct a podpořit. Jako já, když se pobavíme ještě o tom sponsoringu, tak vím, že když se setkávám s názorama lidí, jak si to vlastně nakousnul, že některý lidi si říkají, to je krvavý sport, v podstatě to násilí a vlastně s tím nechceme být spojovaný. S tím jsem se setkal nespočetněkrát. Možná by bylo fajn umět vysvětlit, že to je opravdu ten sport. A když už to člověk vysvětlí těm lidem, na jaký filozofii toho boje je to založený, na ty sportovní části, na tým, i osobnostním vývoji a růstu těch jednotlivých bojovníků, takhle potom někdy narazíme zase na to, že někteří ty bojovníci, kteří se potom profilují ven a nějakým způsobem dělají PR tomu sportu, tak zase nechovají asi úplně tak, jak by si ty lidi představovali a řeknou si, hele, tak to je nějaký fakt pitomec, jako vymlácený a někdy to může jako zkazit nebo jako pár kauz teď i v poslední době bylo, že s některýma bojovníkama samozřejmě nám třeba trošku úplně nepomáhá a to, že se tady na tom sportu snaží přiživit různí lidi, kteří spíš mají osobnostní rysy, tíhnou si nějaký formě mentální poruchy. Nebo a jsou tady jako organizace, které pořádají různý bizarní zápasy takových všemožných lidí. A ty mají paradoxně obrovskou sledovanost. Přesně, ty mají paradoxně obrovskou sledovanost. organizovanost a pak lidi, kteří třeba úplně jako nerozlišují tu rozdílnost, tak jsou schopni míchat dohromady vlastně tady ty bizáry s těma reálnýma bojovníkama. A potom je to naše práce, aby my jsme ukazovali lidem, jako co je ten opravdový sport. Já to vlastně dělal celou kariéru, protože zpočátku ještě v mých dobách, kdy já jsem zápasil, tak zdaleka MMA nebylo bráno jako sport. Já jsem musel neustále vysvětlovat, proč je to sport. Je to vlastně jenom mix nějakých sportů, které jsou na olympiádě, akorát jsou všechny dohromady, že ta klec je tam vlastně spíš z důvodu bezpečnosti, aby nevypadly nějakého ringu nebo nějak jinak neohraničené plochy. A myslím, že se mi to i celkem dařilo, že aspoň lidi, kteří se kolem nás pohybují a trošku ten sport vnímají ty lidi, jak o tom mluví, tak pochopili, že to opravdu sport je. A samozřejmě pak jsou tam různé osobnosti. Někdo je někomu sympatický, někomu nesympatický. Karlos, jak jsem říkal, třeba je hodně kontroverzní osobnost, je hodně sledovaný, ale se spoustu lidí odrazuje tím svým chováním. A je to potom vždycky o tom si najít toho, kdo vám je nejbližší, ať už tím, že prostě víte, že třeba někdo z vašeho okolí, nebo tím, jak se profiluje, jak se chová, jak na sociálních sítích působí na ostatní. A je to přesně o tom, že pak ta firma se musí stotožnit jakoby třeba s tím konkrétním bojovníkem nebo s tou konkrétním týmem. Třeba pro nás, protože můj tým vlastně byl 3 roky za sebou vyhlášen nejlepším týmem Československa, tak samozřejmě taková ta pozice jakoby jedničky nám hodně pomáhá, protože spousta firm v sebejch fuzovkách se spojit s tou jedničkou v tomhletom oboru. Jo, ukázali taková jako imidžovka, jakože, že my jsme třeba jednička v tom našem oboru, tak se spojíme s tou jedničkou tady v tom sportu, je to hodně vidět, ukazujeme těm nějakou jako, i naši jakoby, sílu a podobně. A nějaký pozitivní obraz, který doufám, že ten náš tým do toho sportu a na to okolí, který třeba sledují náš tým, jako přináší, protože si troufnu tvrdit, že máme i poměrně jako vzdělaný tým, že spoustu mých kluků jsou vysokoškoláci, že to nejsou nějaký hlupáci, kteří by se chovali kontroverzně, že naopak to je chování a jednání mých lidí, můžu za to ve většině případů dát ruku do ohně, že opravdu to nejsou lidi, kteří by se chovali nesportovně, neeticky. Jo, takže když někdo něco zkazí, tak hned dostane za uši, jo? Přesně. Dobře. A OK, tak možná teď si udělej promo, kdyby náhodou to sledoval ten podcast někdo, třeba z nějaké firmy, kdo by chtěl udělat nějaký sponsoring, kam se na tebe má vlastně obrátit, kde se tě může skontaktovat a tak dál. Nebo kdyby tady nějaký rodiče chtěli děcka umístit. Já takhle to úplně nechci jako formulovat, já jsem vždycky říkal, je to o tom, že ten člověk to musí nějak vnitřně cítit, že to třeba dělat chce. Samozřejmě, pokud by někdo chtěl náš tým podpořit, nebo někoho z našich bojovníků, nebo i náš dětský tým, tak samozřejmě jsou vítaný, protože těch peněz v tom našem sportu jako ještě není tolik, aby ty lidi byli soběstační a vždycky tam je jako co zlepšovat. Takže určitě si mě najdou, ať už prostě na našich webovkách reindersmma.cz nebo na Instagramu mém osobním André Reinders nebo Reinders MMA. Takže určitě ta možnost, jak mě skontaktovat, jakoby je. Ale jak říkám, je to o tom, že vždycky ten člověk sám jako musí asi cítit to, že mu to může něco přinést. Já určitě nechci tak jakože s nataženou rukou žadonit, hele, potřebujeme peníze, tak to určitě jakoby není. My nějakým způsobem soběstační jsme. Na druhou stranu vždycky jakoby je spousta možností, jak to ještě rozvíjet. A třeba i konkrétně třeba do těch ať už výletu našich jako bojovníků, do těch kempů, do těch našich dětských skupin a podobně, určitě tam je spousta prostoru, jak to zlepšovat. A co se týče, jak jsem mluvil o těch rodičích, tak já si myslím, že tohle je jakoby jeden z důkazů toho, že myslím, že nějakým způsobem ten náš tým navenek vystupuje dobře, protože opravdu těch dětí tam máme spoustu, máme 2 skupiny, 6 až 9 taková přípravka, 10 až 13, jsou ty starší, kteří reálně udělají jakoby ten bojový sport a těch dětí tam máme opravdu přehlšel, že až naopak musím ještě přidávat trenéry na ty jednotlivé tréninky, aby jsme na ně stačili a že vidět, v tom se odráží samozřejmě i důvěra těch rodičů, že ty lidi, kteří ten sport sledují, vnímají ať rozhovory nebo našich kluků, tak vnímají, že nebudeme jim kazit děti. Jo, to, co máme všichni nejcennější, jsou naše děti, tak asi nedáte dítě někomu, komu nedůvěřujete, že to, co dělá, dělá dobře. No, hlavně nemusím mít strach, protože myslím, že ty nejmladší, ne, ty 6 až 9, nebo kolik to je roku, tak ty se ještě neperou, ne? Ty se neperou, je to opravdu Těch 6 až 9 to je spíš příprava formou různých her, nějaký gymnastiky, úpolových her, nějaký přetahování, přetlačování, kopnou si třeba do pytle. Jo, tam je to opravdu spíš o tom vytvořit nějaký pozitivní emoční náboj u těch dětí, protože samozřejmě spolupracuji s různými mentálními koučema, třeba Marian Línek, můj, věřím, že můžu říct kamarád, který nám pomáhá a který sám říkal vždycky, aby to dítě jako chtělo to dělat, musíte u něj probudit ten emoční pozitivní náboj, aby ho to bavilo. Jakmile to někoho baví, to, co dělá, tak sám už se chce rozvíjet, sám prostě hledá informace, možnosti, jak být lepší, a to je to nejdůležitější, vytvořit pozitivní emoce k tomu sportu. Dobře. Super. Děkujeme moc, to bylo za mě jako velmi hluboké. V čem si ty jako trenér a tvůj tým vlastně jedinečný? V čem vidíš tu unikátnost? Jedinečí unikátnost je jako, nevím, jak to říct, říká se, že sebe chvála smrdí. Tak nám tady trošku zasmrání, no. Ne, tak já si myslím, že v první řadě je to o tom, že jak už jsem mluvil, jaký otázce předtím, jako, že dělám to, co mě baví, chci, abych to dělal dobře, chci, abych to měl sám jako dobrý pocit, to, co děláme, jako děláme dobře, což neznamená, to vždycky děláme dobře, ale jako minimálně ta snaha tam je a celkově ten tým se posouvá dopředu, věřím, takže možná můžeš říct si o tom týmovém duchu, který máte, už taková vlčí smečka. Máme jenom taky jako heslo, jako, že by se měli každý vlastně naučit, jakože být samostatnou osobností, který je schopný sám fungovat, že ale schopný fungovat i v tom týmu, protože byť v té kleci, v tom zápase ten člověk je sám, tak potřebuje ty lidi kolem. A zase dá se to přenést prostě na jakoukoliv věc kolem, jako v životě. Musíte být připraven sám na cokoliv, s tím životem poprat, ale každý víme, že prostě potřebuje nějaký ty spolupracovníky v té firmě nebo ty trenéry a spolubojovníky v tom našem týmu, který mu pomůžou, aby Rosa byl ještě lepší. Takže. OK, tak se asi pustíme do našeho závěrečného rozstřelu. Dáme ti vždycky dvě varianty, jednu si vybereš. No. Jo? Fotbal nebo MMA? A nesi se. Já vím, že prostě máš rád fotbal. Celý život to popíráš. Říkám historku, jak jsem šel s malým na fotbal. Malej, tam se, co si dělal za sport, se nechodí ke mně na MMA. Musí. Na přípravku. Že by to někdo ptal. To zase jako takhle taky nejde. Jako ono, jako u těch dětí prostě, když nebudou chtít, jak je nedonutíte. Je to tam, že prostě musí bavit. Ale baví ho to. Povědě. Ale chtěl samozřejmě, co dál. Já bych chtěl fotbal jako kluci, no, tak jsem říkal, já jako kritik fotbalu většinej, tak tu kapucu k šiltovku, to jsem tam přitáhl. Mě tady nikdo nevidí. Dobrý den, pane Reindersovi tady. A ty, ale jsem velký fan na fotbalu. To se mě přestalo bavit po 2 tréninkách, takže to mi ulevilo. No. Takže je to jasný, MMA. No. Trénuješ raději holky nebo kluky? No, to je pak klidná otázka. To asi nerozlišu. Jako každý má svý. Takže považuješ holky jako kluky, jo? To ne, ale každý má svoje specifikum. Jako v něčem jsou s těma holkama lepší jednání než s klukama. Jakože, že holky jsou taky víc otevřený, takže člověk z nich kolikrát dostane víc nějakou informaci, co se vlastně děje. Kluci kolikrát mají nějaký problém, který se snaží zpracovat sami v sobě. A přitom já bych jim jako trenér mohl pomoct a pak třeba ta komunikace tam může váznout. Takže zase kluci jsou asi taky víc, jako když jim člověk něco řekne, jak to prostě dělají. Ty holky občas tomu mají připomínky víc než jako to. Občas tam se nám vytvoří nějaký dámský hlouček, který si povídá jako bez ohledu na to, že já něco vysvětluju. Jinak normálně si tady lidi vždycky vyberou jednu z variant. Ale tak jako... Ale nemluví u toho skoro 30 minut. Já říkám, že máme na to tohle. Ne, bylo to fakt, jako vyber si jednu z variant. Hele, podívej, je to takhle, obojí. Takhle. Obojí stejně. Bylo jednoduchý, světlení černobílej. Dobře, UFC a Octagon? Jak na co? Ne, tak UFC jsou jako top organizace, kterou asi dlouho nic nepřekoná. Já ještě musím poslední otázku, která tady není rozstřelovací, ale já jsem vlastně poprvé s tebou jako povídám si tak dlouho a sedím takhle jako napřímo k tobě. Kolikrát jsi měl zlomený nos? Otázka hodně napřímo. Ne, to je na našich modrách. Když se říká, jako běž za nosem, tak já jdu do kolečka. To dává smysl. Ne, tak pár zlomení tam asi proběhlo, ještě pár nějakých pokusů o srovnání, takže se taky tak, ale pro mě to, že dejchám a vizuální stránku, jako to na krásu už to stejně asi neuhraju. My mu to vyslali okapovou rourou. Moc děkujeme. Dámy a pánové, měli jste tu možnost si poslechnout rozhovor s André Reindersem. Moc děkuji, že jsi dorazil. A když jste se nic nedozvěděli, tak jste se možná i pobavili. Skvěle. Díky moc, André, bylo to skvělý a vtipný. Děkujeme. Těším se na trénink. Díky za pozvání. Moc se netěším. Vážení posluchači, pokud se vám náš podcast líbí a je nějaký host nebo téma, které byste tady u nás v podcastu Tak se ukaž chtěli vidět, tak neváhejte a napište mě nebo tady Ašce na náš profil Instagram, Facebook, zkrátka kamkoliv vás napadne, tak napište svoje tipy. Díky moc a těšíme se příště. Děkujeme, mějte se hezky.